Louis de Funès, jeden z nejosobitějších francouzských herců. Od jeho smrti uplynulo v těchto dnech 40 let. Na sklonku života se uchýlil na zámek v malé vesnici na Loáře, kde na něj i po té době pořád vzpomínají a potvrzují, že v soukromí byl naprosto jiný než ve svých rolích. Byl to muž gest, mimiky, pronikavého pohledu, energie. Proslavil se hlavně jako komik a charakterizovali ho i cholerické výbuchy. Ze světa filmu unikal do přírody, pěstoval růže, na zahradě trávil celé hodiny. Díky úspěchu filmu Velký flám si koupil tento zámek, kde strávil posledních 16 let svého života. A u nedaleké Loáry se věnoval i své další zálibě. Ses habitudes étaient simples en fait. Tantôt il venait à la pêche sur un bateau qui était placé ici et il pêchait à la ligne très très fréquemment. Možná i díky proslulé četnické sérii je dnes spojován hlavně s jihem Francie, kde je jeho muzeum i se spoustou osobních předmětů. C'est un musée qui est assez exceptionnel puisqu'il parcourt et retrace toute la carrière cinématographique de l'acteur mais aussi sa vie personnelle, donc c'est un musée riche en émotions. Louis de Funès miloval své děti a trávil s nimi tolik volného času, kolik mu práce umožňovala. Kreslil pro ně například i tyto obrázky, z nichž je patrný jeho jemný smysl pro humor. Jeho přátelé žijí tam, kde byl herec doma. Zůstali s ním do posledních okamžiků a starají se i o místo jeho posledního odpočinku. Louis de Funès se nechal pro svůj hrob inspirovat americkým vojenským hřbitovem v Colville-sur-Mer v Normandii, kde jsou pohřbeni vojáci, kteří se zúčastnili vylodění. Chtěl tu mít jednoduchý bílý kříž. Nepočítal ovšem s tím, že mu v jedné jeho části budou návštěvníci z celého světa nechávat vzkazy, kamínky a další drobné předměty. Moi je viens tous les trois jours pour récupérer des mots d'enfants, des fois des dessins d'enfants que je mets dans un livre. Další důkaz hercovy velikosti. Chodí sem děti, které se narodily dlouho po jeho smrti. Ze Selye, Jan Šmíd, Česká televize.